Dobrý večer, přátelé. Vítám vás na další lekci kurzu Člověk v měnícím se světě a dnes nás čeká téma altruismus, egoismus a rovnováha v přírodě. Co je egoismus a altruismus v přírodě? Lekce bude rozdělena na dvě části. První teoretickou část, během které budou lektoři Kabaly, Vladimír a Levy odpovídat na otázky a na druhou praktickou, které se budeme účastnit všichni. Egoismus nemůže existovat bez altruismu a altruismus bez egoismu. V člověku tedy existuje pouze egoismus a jenom nad ním buduje altruismus, když transformuje ego a ponoří jej do altruismu. Michal Lightman. První otázka zní, jakým způsobem je v přírodě dosažena tato úžasná harmonie, vzájemná koordinace zcela odlišných prvků a jejich celosvětová rovnováha? Vladimíre. Tak dobrý večer všem. Nejprve, než se pustíme do té vlastní odpovědi, jak je vlastně zajištěno to vyvážení, tak přesně jak zaznělo v tom úvodu, v přírodě ten zdroj jsou pouze ty dvě síly, altruismus a egoismus. Altruismus vlastně znamená, to je dávání, spolupráce, vzájemná pomoc. Egoismus je přesně obrácený, znamená přijímání sám pro sebe člověk, konkurenčnost, zájem o sebe. Ale protože obě dvě tady ty síly, když jsem to teďka vysvětloval, tak by se mohlo zdát samozřejmě, že je lepší dávat, než přijímat, že je lepší spolupracovat, než být v konkurenci, nebo že je lepší si vzájemně pomáhat, než se zajímat jenom o sebe. Ale vlastně celá příroda je postavena na úžasném vyvážení těchto dvou sil, jež jsou zdrojem všeho. To znamená pouze to vyvážení, kdy všechny vlastně ty části té přírody od buněk, rostliny, zvířata, tak ten základní mechanismus je velice důležitý a na druhou stranu jednoduchý. To znamená, že vlastně všechny ty části té přírody přijímají pouze tolik, kolik potřebují z toho systému, v kterém žijí, a dávají do něho, kolik mohou. To znamená, beru, kolik potřebují a dávám, kolik mohu. A to, tak funguje celá příroda, všechny části, až na jednu největší část, kterou je člověk, který má samozřejmě jenom ten primární cíl sám pro sebe, čili naplnění toho egoismu. A proto jsme vlastně teďka naprosto odlišní fungování celého systému přírody. A co se tedy stane, když se rovnováha poruší, Levy? Dobrý večer, každého vítám. No, konec koncov je rovnováha vždy relatívna. Občas dochádza k malým zlyhaniam, odchýlkám, niekedy aj pohromám pri zvieratách, keď povedzme zvieratá, jak sme často niekedy, ak vidíme o vyslenení televízii, že povedzme veľryby alebo delfíny sami výjdu von celé množstvo do moráku, ale z mora idú von na púšť. Vlastne tam stane sa niečo také, že oni sami sa obetujú. Povedzme, u organizmu bunky, keď náhodou zistia, že oni sú smrťou pre telo, tak automaticky organizmus aj bunky vlastne umierajú a aby nechal vlastne telo žiť. Takže tieto efekty sú nie ako normálne, ale keď treba, tak príroda vlastne použije takéto špeciálne dejstva, pohromy, niekedy aj čo ja viem, no tak, jak som povedal, že vlastne tie zvieratá u ľudí, organizmus sa chráni, vlastne chráni sa príroda a potom urobí také nezvyčajné veci, ktoré pre človeka je neuveriteľné. No, takže Levy uvedl konkrétní příklady. A jakým způsobem tedy obecně v přírodě přirozeně vyvažován egoismus, Vladimíre?
Tak příroda má samozřejmě i jiný způsoby, jak udržet tu rovnováhu, pak když vlastně něco z ní vybočí do toho egoismu, do té části, vlastně, kdy chce přijímat víc, než má mít. A jsou samozřejmě známy příklady z přírody, takzvaný cykly v přírodě, kdy třeba například, když se přemnoží vlci, tak samozřejmě pak ty jejich oběti, což jsou nejčastěji zajíci, že? Různý drobná zvířata, tak pak vlastně dochází k úbytku těch zajíců a čím zase rychleji ubývají ti zajíci v tom lese, tak zase umírají ti vlci. To znamená, že vlastně ta příroda to vrátí zpátky do toho normálu, no a zase postupně se vyvíjou zajíci další a zase vlci. Takže je to vlastně v neustálým takovým koloběhu a ta příroda vlastně pořád se snaží udělat to vyvážení, aby byla vyvážená ta část toho přijímání a odevzdání. Takže pořád tady ten element, pořád ta příroda to vyvažuje. Až na člověka. Člověk ten pořád tlačí na to, aby víc přijímal, než dává do té společnosti. No, takže příroda se chová egoisticky i altruisticky zároveň. Jak to tedy je? Jak to funguje, Levi? Tak viete, príroda pre nás predstavuje jeden obrovský organizm, ktorý absolútne funguje v harmónii, udržiava vzájomné prepojenosť, funguje tam dávanie aj prijímanie. Vlastne všetky jeho časti prírody, od neživej, rastlinnej, aj živočíšnej, oni fungujú absolútnej harmónii. Vlastne každý si len toľko bere, jak teraz povedal môj priateľ Vladimír, že ľudci, jak fungujú, vlastne každý len toľko bere, vlastne to je to prijímanie, koľko potrebuje. A ostatné všetko vlastne dáva do toho systému. A je to veľmi dôležité, aby sme toto pochopili, lebo vlastne ľudstvo musí vstúpiť do tejto systému takýmto spôsobom. Musí byť integrálny, musí byť v celku, musí byť prepojený v prírode. Jak presne funguje príroda, aj človek musí takto fungovať. Jak v minulých tých lekciách alebo týchto vysielaniach, čo sme rozprávali, že vlastne jak spolupracujú ako ľudstvo, že povedzme, keď chcete dať si nejakú onú kávu, tak musíte myslieť, že vlastne celý svet na tom robí. To je integrácia, ale všetko funguje len na egoizmu, že koľko na koľkom zarobí. A nepozerá vlastne ľudstvo to, že koľko by mohol dať ešte viacej. A toto je ten problém. A presne my musíme kopírovať prírodu, jak funguje. Jak funguje a keď už nám to ináč vedci hovoria, že je to tak, že by sme to mali robiť, ale ešte ich nepočúvame a to je ten veľký problém. A potom sú všelijaké katastrofy, všelijaké zemetrasenia, pálí na slunko, voda čo robí, oheň čo robí. Takže preto, lebo nie sme harmonii s tou prírodou a toto je dôležité pre nás, aby sme vstúpili do harmonie s prírodou ako ľudstvo. Ostatné vlastne stupne, čo sú pod človekom, ako živočíšna, rastlinná a minerálna, tá vlastne funguje načisto integrálne a harmónii. Děkujeme Vladimírovi a Levimu za teoretický základ, co se týká altruismu a egoismu. A teď bychom to mohli zkusit zažít. A předávám slovo Jitce. Děkuji, Haničko. Tak my se teďka vyzkoušíme, jak jsme na tom s dáváním pochvaly a s přijímáním pochvaly. Tak v chatu je pořadí, jak, kdo komu bude předávat. A spočívá to v tom, že
bude začínat Péťa. Péťa pochválí následujícího v chatu, co má napsanýho, a ten tu pochvalu jakýmkoliv způsobem přijme. Nemusí jenom poděkovat, může cokoliv sdělit k tomu. A zase pošle ocenění, nemusí to být jenom pochvala, ale prostě ocenění následujícího člověka v chatu, v čem třeba ho obdivuje, nebo v čem ho vidí prostě pozitivně. Takže můžeš prosím teď začít. Ano, děkuji. Tak já mám pochválit Páju. A já obdivuji na Páje právě rovnováhu. Rovnováhu mezi takovým tím pohledem na celek, ale že nezapomene ani soustředit se na detail. Takže tu rovnováhu. Já moc krát děkuju, to si vůbec neuvědomuju. A já to teda tu pochvalu předám. Já mám pochválit Aničku a já na Aničce obdivuju takovou tu materskou péči o všechny. Ať mají v tu chvíli jakýkoliv pocit, ať se třeba vztekají, ale ona prostě všechny obaluje tou láskou materskou. Děkuju za to, že to můžu zažívat. Předávám. Děkuji, Páji. Doufám, že nesklamu. A já bych chtěla pochválit Radku za to, za její vytrvalost, její laskavost. A ta přinesla do skupiny úplně nový vzduch, novou atmosféru, takovou povznášející. Je to neuvěřitelné, co dokáže předat lidem během kratounky chvíle. Takže já jí za to moc děkuji. Předávám Radě. Tak já moc děkuji za pochvalu. A teď úplně egoisticky pochválím Zuzanku, kterou znám krátce. A pokaždé, jak se objeví na akcích, na kterých jsem já, tak je vždycky krásně oblečená a já ne. Takže na tom teda hodně popracuji. A s takovou grácií, jak ona jako hovoří, a já tady v tričku, tak to teda příště ne. Moc si teda za to obdivuju. A vypadá, jak by byla připravená celý den to tady předávat. A nedělala nic jiného, než se na to jako připravila. Tak já se takhle v tom polepším. Předávám Zuzance. Zuzanko, mikrofon, prosím. Mě to tak potěšilo, že jsem zapomněla zapnout mikrofon. Musím říct fakt děkuji, děkuji. Mám úplně blaho na duši. Děkuji, ale je to velice zavazující. A já bych měla ohodnotit Petra Šťastného a řekla bych, že to je rozený vůdce, umí správně vyhodnotit strukturu, určit vazby a jo, řekla bych takový diktátor. Tak předává. Tak jo, já děkuju za pochvalu i za toho diktátora, já to beru v pozitivním pojetí, takhle bych se nikdy neviděl, ale děkuju za to. A já bych měl pochválit Naďu a já děkuju za to, jak je zodpovědná a vytrvalá. Že když plníme úkol, že tam píše své názory, že když jsme tady v pátek, tak zkrátka, že tady je ta zodpovědnost, ten arvod, že to tam jde vidět, že tu jako vlastně díky ní nejsem sám. Takže za to díky a předávám slovo Nadi. Děkuji, Petře, takže jsem ráda za tuhle pochvalu. A budu snažit se i dál v tomhle modu. Takže děkuji taky tobě za podporu. A musím pochválit teďka Petru. Petru jsem viděla dvakrát a vždycky obdivuju ten radostný úsměv, co neumím vůbec prostě. To mladí, to prostě takový optimismus a hravost. Tak to jsem obdivuju na Petře. Děkuji. Tak já moc děkuju a já mám pochválit Levyho a to je jednoduchý, protože to je velký kabalista a
zároveň velký znalec story a to je vždycky, když zachytím nějaký střípek, co on řekne, tak si říkám, to já bych dokázala poslouchat celý hodiny, takže předávám. Děkujeme pěkně. Tu nám vidíme, že jak dostáváme a potom musíme aj dát, takže já musím pochválit, pozvem se do chatu Hanku, aha, našu moderátorku, tak Hanka je velmi, velmi usilovná, tam je obrovská usilovnost a presnost a já jsem velmi rád, že můžem odozdat aspoň těto slova. Děkujem pěkně. Děkuji, úplně mě to hřeje u srdce a já předávám Vladimírovi, že obdivuju jeho pracovitost, obrovské nadšení, obrovskou touhu posunovat věci kupředu a odvahu na sebe vzít občas i negativní roli a někomu prostě říct něco nepříjemného a to je taky umění. Tak děkuju, Hanko. Konečně mi někdo i pochválil. To jsem chtěl tak odlehčit. To je krásné, jak vy se tady všichni znáte a říkáte, ten dělá to, ten dělá ono. A já mám ocenit vlastně Martina, s kterým se vlastně vůbec neznám. Ale co můžu ocenit, je vlastně to, že vždycky sem přijde a podpoří tady ten projekt, podpoří ty vysílání, aby se to šířilo, ta moudrost toho spojení do světa. Takže za to bych tě chtěl, Martine, poděkovat, že vlastně teď chápu, že se nemusíme ani znát, ale vlastně člověk vidí, jak ten druhý dělá to úsilí, tak je to velice inspirující, takže za to ti děkuju. Já děkuju, já to rád přijímám a rád v tom budu pokračovat. A teď bych měl pochválit Mariana. Mariana za stolik neznám, tolikrát jsem se s ním neviděl, ale obdivuju jeho vytrvalost a vlastně to, jak postupuje, jak dál za cílem celovědomost taky. Chaim. Mariana, možná Tak já si převezmu slovo, protože následuju po Marianovi a děkuji mu určitě za úžasnou pochvalu. A já to uzavřu ten kruh a skončím Péťou a já obdivuju na Pétě její neuvěřitelnou houževnatost a velkou citlivost v touze po spojení se všema. A to na ní obrovsky obdivuju a je mým velkým vzorem v tomhle tom. A doufám, že to někdy doženu. Tak a já bych předala, jo, všem vám moc děkuju, bylo to krásný vás poslouchat. A viděli jsme, že i když se někteří dost ještě neznáme, tak vždycky na tom člověku jsme schopní něco najít pozitivního. I kdyby jsme jenom řekli, že má krásný úsměv. A já předávám slovo Pétě. Petře. No přesně tak, děkuju za krásnou hru a je to opravdu tak, že i když se s některými moc neznáme, tak často i z pouhého vlastně pozorování přes kameru můžeme rozkrýt důležitou vlastnost, který má ten člověk a může si krásně uvědomit. A mě tady tento workshop moc zahřál u srdce a proto bych se vás ráda zeptala, jak jste se cítili, když jste dostali pochvalu a když jste za to měli poděkovat. A jako první poprosím Péťu. Děkuji. Jo, ano, je to zahřívající u srdce. Ale co mě jako překvapilo, jak jsem se těšila vlastně na to, jak přátelé chválí ty ostatní přátelé. A říkala jsem si,
jak to krásně vystihli, jak vlastně je to úžasné všimnout si i něčeho, že si všimli něčeho, co jsem třeba neviděla, nebo neviděla tak přesně. Takže moc krát za to děkuji a předávám Páje. Děkuju. No, to, když je člověk chválený, teda aspoň já, tak pro mě to je neskutečně zavazující vlastně v tom pokračovat, i když si to neuvědomu, že to dělám vlastně, jako snažit se opravdu dostat toho, co si o mě někdo myslí. A hodně mě překvapilo, jak všichni tady se postupně, jak začali být chválený nebo slyšeli tu chválu a to poděkování, jak se jim rozářil úsměv na tváři. Děkuju. Já předávám Aničce. Děkuji. Je to tak, člověk tajně doufá, že ho někdy někdo pochválí a když to přijde, tak si uvědomí, že je to velký závazek a kolikrát ho chválí za něco jiného, než co by on očekával. A jak tady bylo řečeno, je opravdu zajímavé sledovat, co si všimneme, co vidíme jako to důležité a že vždycky je za co pochválit. A já musím říct, že ten pocit radosti, ten pocit příjemnosti rostl právě s tím, jak byli chváleni dál a dál přátelé, takže předávám rádi. Tak já jsem viděla, že mě bude chválit Anička, takže já už jsem vlastně měla vyhráno, protože kdyby ve mně bylo jenom zrnko písku, tak ona ho vyhrabe. Takže já už jsem předem byla jako ve vatě, ale jinak to bylo krásné celé. Moc vám děkuju, to se málo kdy podaří takhle přátelsky vidět to, co je pravdou. Předávám Naděždě. No, když pochvala je upřímná a láskyplná, tak to prostě otevírá opravdu srdce a chce se člověku obejmout opravdu. Takže spíš ráda chválím, než jsem pochválená. Takže a přidávám slova Petři. Děkuji. Tak. Mně se to líbilo, jak se to vlastně to kolo roztáčelo a vlastně ta síla tady toho prostředí neustále rostla, že vlastně s každou další pochvalou to bylo příjemnější a příjemnější a zároveň jsem cítila takový ten závazek a zodpovědnost s každou tou pochvalou, protože i když třeba já nevidím to, co ve mně vidí přátelé, tak že bych tomu měla dostat a stát se takovou, jako oni mě vidí, když je to něco pozitivního. A já předávám Zuzance. Já jsem tedy pocítila nevelikou radost a současně jakýsi i zahanbení. A já už jsem mi předtím hovořila i závazek, velký závazek do budoucna. Předávám slovo Petrovi Šatnému. Děkuju. No, já když jsem byl pochválen, já jsem to opravdu nečekal, diktátora vůči osobnost, a to, když někdo řekne chlapovi, tak vyroste až do stropu, takže já mám teďka obavy, abych se vlezl do dveří po tady tomhle, co jsem slyšel, jak mě to povzneslo. A šlo cítit, jak tady zaznělo, že opravdu ta atmosféra byla čím dál tím taková jako na pohodu, že člověk se u toho musel usmívat, když to slyšel. Za to díky a asi předávám slovo Levimu. Ďakujem. Tak tu nás sa dalo vidieť, že vlastne aj prijímali sme tú pochvalu ako ten plus, ako pre seba a potom zasa si musel odovzdať zasa ako ten ďalší plus. Takže jak sa to vyrovnávalo a vlastne tá naša celá táto spoločnosť, jak tu sedíme, vlastne vytvorila také harmóniu, takú integráciu, také globálne spojenie. Lebo každý dostal aj dobré, aj musel dať. Aj musel prijímať, aj musel dať. Takže veľmi, veľmi dobrý workshop. Ďakujem pekne za toto.
A ještě musím odovzdat Hanke. Tak. Taky děkuju. Bylo to povznášející to zažívat a osobně to bylo příjemné a zároveň jsem se i trošku jako stydila za to, že jsem dostala pochvalu. A předávám Vladimírovi. No, jak jste řekli, že prostě se tady vytvořila úplně úžasná atmosféra. Já jsem si úplně tak procítil, v jaké jsou dobré společnosti. A je to opravdu jenom díky tomu, že jsme dodrželi ten zákon té přírody a přijímat a dávat a to vyvážení. A že to není přesně obrácení, že jak to děláme ve fyzickém světě, kdy člověk nechce být chválen, protože se stydí, nebo zas přesně obráceně, prostě nechce chválit druhýho, nebo zas ho chválí moc. Takže jako je fakt vidět, když v praxi, co jsme dokázali, vytvoří to vyvážení mezi přijímáním a dáváním, tak se vytvoří prostě ten duch, to spojení mezi náma a mezi lidma, takže doufujeme, že to předáme dál. Já jsem z toho taky pocítil velkou radost z toho celého workshopu a vlastně nejenom radost, ale i vlastně takovou vůči sebe, takovou zodpovědnost vůči tomu celku a i smysl, že to člověku dává vůči těm druhým. Lechajem. Tak jestli Maria nemůže, tak prosím i trošku. Dobře, děkuji. No, zaprvé, jak tady všichni řekli, bylo cítit, jak houstlo to a zároveň narůstalo ten společný záměr z té pochvaly, tak to mě tam zaujalo. A zároveň i z vašich reakcí, jak nejsme zvyklí být jako chválení, nebo jak se za to jako stydíme být pochválený, nebo umět přijmout, vidět ty svoje přednosti, ty vlastnosti prostě pozitivní, že v tomhletom světě zatím jako spíš přijímáme jako z nějakého důvodu lehčejc negativní vlastnosti a svoje chyby než ty pozitivní. A tak proto se mně líbila dneska celkově ta lekce, že jsme si to, nejenom, že jsme slyšeli tu teorii, ale že jsme si to mohli vyzkoušet. A úplně to oblažilo na několik dní dopředu. Děkuji za to. Předávám slovo. Jo, Marián zkouší. Ano, Mariane. Já jsem mal technické problémy, tak se velmi ospravedlňuji, ale já osobně vás sem pochválit všetkých, celý kolektiv. Prostě je to super. Aj technické věci jsou naozaj na jednotku, takže nebudem chválit jednotlivca, ale chválím vás všetkých. Celou skupinu. Dobré za mě. Asi toľko. Ďakujem. A som rád, že vás mám. A po tomhle krásném harmonickém workshopu přidáme slovo Pavli na závěr. Prosím. Děkuju. Já myslím, že bychom tady dneska mohli být dlouho, protože jsme tady vytvořili krásnou hřejivou atmosféru. A je to přesně proto, že jsme jak přijímali, tak dávali vlastně to, jak je to v té přírodě. Našli jsme tu harmonii mezi tím, co můžeme dát a mezi tím, co potřebujeme přijmout. A to je přesně to vyvážení, ta dynamická rovnováha. A tím, že jsme vlastně do toho šli všichni společně, tak jsme tu radost, ten pocit u srdce znásobili. A já vám moc krát děkuju. Je to krásný a těším se na vás příště, protože v tomhle tématu budeme pokračovat a určitě znova vytvoříme něco podobného. Děkuju a jestli můžu poprosit o písničku. Krásný večer. Together as one, now we rise, and every word an echo from the skies, breaking the walls, hearts unite. Thank you.
picture of me. Through you I find my flaws. Through there's a key, a place where we can open doors. Together we yearn, the fire it burns, a chance to feel alive.